2,5, jo, borce, už to nažavíme. Ještě dostaneme góla, když dáme přesilovku, to byste do prdele. Přeju vám hlavně hodně štěstí, vím, že jste velký favorit, což není vždycky jednoduchý, ale držím vám palce, ať vám to dobře dopadne a ten postup tady uhrajete. Dejte to, co máme, vole, ne co chcete vy. Teď jsme ukázali ten charakter, od druhé třetiny úplně paráda, ty vole, jdeme do toho jeden za druhého. Tak tady budeme makat, tak to uděláme, nikdo nás neporazí, vole. Máme třeba ve straně, budete jít, co tady stalo, tak se to ubráme. Žádnej zmatek, vole, tak prohráváme 1-0, tak dáme góla, vole, v powerplay, vyhráme prodloužení. To je play, vole. Nemám žádný důkazy, ale je to běh. Já mám nějaký vnitřní pocit jako dobrý, že to dáme, že to zvládneme a opravdu ta zkouška pro nás bude až ve finále.